Čapek, když psal o tom, jak vzniká divadelní hra, tak píše, že ve chvíli premiéry všichni říkají, kdyby tak ještě jedna zkouštička, dvě zkouštičky. Jak jste na tom vy? Neodložíme to? Ne, hned začínáme. Začínáme! Červená! Divná. Nikdo mi nenamluví, že je dobrá na pleť. Udělal jsi mi opravdu radost, Arture, s těmi lístky do divadla. Vím, co je to pro tebe za oběť, taková návštěva divadla. Ale uvidíš, pan Wild umí být velice vtipný. A tobě přijde malé rozptýlení vhod. Arture? Ano, miláčku. Arture, ty mě neposloucháš. Ne, neposlouchám. A prosím tě, to víš, že tě poslouchám. Poslední dobou se mi zdáš ustaraný. No. Miláčku, já jsem hned zpátky. Kam běžíš? Arture! Arture, kde jsi? Nuda. Myslel jsem, že vás práce na monografii o polifonních motetech Orlanda di Lasso zcela pohltila. Nuda. Můj rozum je jako rozjetý stroj. Sám sebe ničí, pokud nevykonává práci, k níž je předurčen. V třídění archivu asi dnes také pokračovat nebudeme. Nuda. Život je tak fádní. Z podsvětí se ztratila odvaha a romantika. Londýnská galérka je líheň tupohlavců. Mluvíte jako myslivec, kterého zklamala lovná zvěř. Nuda. Podívejte se z okna. Mlha? Už třetí den nejsou vidět domy naproti. No ano, zloděj nebo vrah by se za takového dne mohl toulat po městě jako tygr v džungli. Londýn má štěstí, že nejsem zločinec. Tady v novinách oznamují řadu drobných krádeží, prosím. Krádež. Ale tak velkolepá scéna. Tak velkolepá scéna je přece hodna důstojnějšího výstupu. Pro Krista pána, ať už něco protrhne tu smrtelnou nudu. Že by? Dále? Pane Holmesi, přišel vám telegram. Děkuji vám, paní Hacnová. Budeme podávat čaj. Pro kolik osob? Pro 4. Jistě, pane Holmesi. A ten nejlepší servis. Pro vzácné návštěvy. Jistě. K němu se váš župan hodí dokonale. Vocne, svět se zbláznil. Přijde k nám můj bratr Mycroft. Co je na tom tak překvapujícího? No byt, kancelář na ministerstvu a klub Diogenes. To je celá bratrova oběžná dráha. A co pak ho z ní asi vykolejilo? Nenaznačuje to v telegramu? Musím s tebou mluvit. Ohledně Artura Westa. Jedu k tobě. Kdo? Mycroft. Kdo je Artur West? Já zatím nemám tušení. Jo, jméno mi něco říká. Ještě dělá bratr pro vládu? No ano, ano, dalo by se to tak říct, ale také by se dalo říct a bylo by to výstižnější, že on je vláda sama. Ale Holmesi... Plat ani kancelář tomu sice nenasvědčují, ale je to nejnepostradatelnější muž v zemi. V jakém smyslu? Protože jeho mozek pracuje mimořádně, přesně, mocně. Možná líp než můj. Ale Holmesi, vy se rouháte. Opravdu dokáže zpracovat neuvěřitelné množství informací. K jeho rukám se zbíhají výsledky ze všech oddělení. Ostatní jsou specialisté, on je vševědoucí. Co může být zač ten Artur West, že kvůli němu dnes sestoupí Jupiter z nebes? Artur. A už si vzpomínám. To je ten mladý muž, co ho včera ráno našli v podzemní dráze mrtvého. Artur West, 27 let, svobodný, úředník ve Vůličském královském arzenálu.
Dobrý den, Sherlocku. Vítám tě, Mycrofte. Hmm. Paní Hudsonová, příště se nedejte odstrčit. Takové vstupy jsou poněkud teatrální. Jistě, pane Holmesi. Tady je váš čaj. Detektiva Lestráda ze Scotland Yardu určitě znáš. Pane Holmesi. Ovšem, dobrý den. Mycrofte, dovol, abych tě představil doktora Watsona. Už jsem o vás slyšel, ale jde o nesmírně nepříjemnou a navýsost důvěrnou záležitost. Proto by možná pan... Mycrofte. Co? Doktor Watson je nejenom můj přítel, ale také naprosto nepostradatelný pomocník. Tak dobrá. Paní Hudsonová, děkuji, už se obsloužíme sami. A zavřete za sebou. Jistě, pane. Dveře. Ještě nikdy... Nikdy jsem neviděl ministerského předsedu tak rozrušeného. A na admiralitě to hučí, jak v převrženém úle. Ale jak s tím souvisí banální nehoda na dráze? Nepříjemně úzce. Lestrade, prosím. Řada věcí nasvědčuje, že se nejedná o nehodu. Arthur West odjel z Vůliče, kde pracoval v místním arzenálu, do Londýna v pondělí večer. Poslední osobou, která ho viděla živého, je jeho snoubenka Violet Westberryová. Z čista jasna ji nechal stát na ulici v mlze. To se stalo kolem 7:30 večer. Pak ho našel traťový dělník v londýnské podzemní dráze. Kdy? V úterý... V 6:00 ráno ležel blízko zastávky, dost daleko od kolejí, v místě, kde vlaky vyjíždějí z tunelu. Měl rozdrcenou lebku. Mohl se tam dostat jinak než vlakem? Ne. A kdyby ho tam chtěl někdo donést, musel by projít turniketem. Opravdu zajímavá představa. Kde nastoupil? Nevíme. Ale to se přece dá určit podle jízdenky. Neměl ji u sebe. Ale bez ní se člověk nedostane ani na nádraží, na nástupiště. Mohl ji vzít pachatel, nebo ji vést sám pohodil. U mrtvého se našla peněženka se 2 librami. Šeková knížka, 2 lístky do Vůlického divadla na osudný večer. Jako loupežné přepadení to tedy nevypadá. Také se u něj našly jisté technické listiny. Jaké? No to je ten kámen úrazu. Ty listiny, které měl v kapse, patří k dokumentaci Bruce Partingtonovy ponorky. Ale. Jedná se o tajnou, naprosto přelomovou zbraň. Díky ní by naše námořnictvo získalo zdrcující převahu. A kde byly uloženy ty listiny? Právě ve Vůliči, v sejfu místního arzenálu. Výkresy se odtud vůbec nesmějí vynášet a teď se výkresy najdou v kapse mrtvého mladíka uprostřed Londýna. Ale dostali jste je zpátky, ne? Zmizelo 10 výkresů. 7 jich měl mrtvý u sebe. 3, ty nejdůležitější, chybí. Musíš všeho nechat a najít je. Vážně? Proč se do toho nepustíš sám? Sherlocku, tak obstarej mi všechny informace a já to vyřeším. Ale abych pobíhal sem a tam a páčil rozumy z nádražních zřízenců, nebo se někde plazil s lupou po zemi. No tak slyšíte ho, Watsone? Sherlocku, prosím tě, ty jsi ten pravý. Co se týká uznání z nejvyšších míst, a tím myslím opravdu nejvyšších. Vstoupím do hry, když mě bude bavit. Proboha, Sherlocku. Dobrá, víme ještě něco? Ano, oficiální strážce o něch listin je Sir James Walter, odborník, jen jeho vyznamenání a tituly zabírají v encyklopedii 2 odstavce. Pouze on a ještě jeden úředník měli klíč od sejfu. V pondělí během pracovní doby byly výkresy na místě. Sir James odjel do Londýna kolem 3 a klíč vzal sebou. Celý večer pak strávil u admirála Sinclaira. Ověřovali jste tuto výpověď? Ale samozřejmě. Jeho podřízený potvrdil, kdy odjel z Vůliče a admirál potvrdil jeho příjezd. A kdo je ten druhý strážce? Přednosta kanceláře Sidney Johnson, pracant. Neoblíbený. Vypověděl, že... Malý moment. Že byl celý večer doma a klíč měl na řetízku u hodinek. Tak. Ovšem dosvědčit mu to mohla jen jeho manželka. Mycrofte, řekni mi něco o Westovi. Samozřejmě. Ve vládních službách byl 10 let. Měl pověst horkokrevného, ale poctivého člověka. V rámci svých povinností měl k výkresům přístup. Kdo ten večer zamykal sejf? Sir James. Mohl West ty výkresy zpeněžit? Já. Mají nedozírnou cenu. Dobrá, pracujeme tedy s tezí, že je odnesl. Musel by si opatřit duplikát klíče. Ne, několika. Od domu, kanceláře a sejfu. Ano, opatřil si je, vzal výkresy a vezl je do Londýna, aby prodali jejich tajemství.
Bez pochyby je zamýšlel vrátit zpět, jenže při tom zrádném poslání přišel o život. Ale jak? Předpokládejme, že ho při zpáteční cestě do Vůliče někdo zabil a vyhodil z vagónu. Pokud měl s někým sjednanou zkoušku v Londýně, sakra, proč by si kupoval lístky do divadla ve Vůliči? Chtěl mít alibi. Moc divné alibi. A kde zůstaly zbylé tři výkresy? A odměna za jeho zradu. No. Já to úplně vidím. Sešel se s agentem. Nedohodli se na ceně. West se rozjel zpátky domů a agent s ním. Ve vlaku ho zavraždil a mrtvého vyhodil z vlaku. A proč tedy neměl jízdenku? No, proč? No, proč, no. Agent mu ji vzal. Aha, tak to dává smysl. Zrádce je mrtev a výkresy jsou již na kontinentě. Ne, jen to ne, pro boha, Sherlocku. Využij své schopnosti, pátrej, vyslíchej, obrať všechno na ruby. Peníze ty můžeš pálit na hranici, jestli to poslouží k osvícení pravdy. Za celý život si neměl lepší příležitost prokázat vlasti tak velkou službu. I na nejvyšších místech ti budou zavázány. To už si říkal. No dobrá. Vocne, přidáte se? Ale jistě rád. Lestrade, mohl byste nám věnovat trochu svého času? Ale samozřejmě. Tak, tady ležel. Zhora spadnout nemohl, musel vypadnout z vlaku. A prohlédli jste vozy, nejsou-li někde stopy násilí? Nikde takové stopy nebyly, nenašli jsme ani žádnou jízdenku. Nezůstaly někde otevřené dveře? Ne, ale jeden cestující, který jel vlakem ve 23:40, nahlásil, že slyšel dutou ránu, jako by tělo dopadlo na trať. No. Na neštěstí byla ale hustá mlha, a tak nic neviděl. Není vám něco, Holmesy? O toho si nevšímejte. Tuto já znám, soustředí se. Ach, tak. Ta křižovatka kolejnic. Co je s ní? V celé podzemní dráze asi nebude mnoho takových křižovatek, že? Počkejte. No, podle plánku jen pár. A ještě k tomu zatáčka. Nevidím tu žádnou krev? Žádná krev tu nebyla. Mohl bych si prohlédnout vagón, ve kterém cestující slyšel ten náraz? Vlak už byl rozpojen a vagóny zařazeny do provozu, ale jak jsem říkal, ani tam žádná krev nebyla. O to nejde. No, tady jsme hotovi. Už vás nebudeme déle zdržovat, Lestrade. Odsne, my se vydáme do Vůliče. Nejdřív ale pošleme telegram Mycroftovi. Milý bratře, spatřil jsem paprsek světla, může však pohasnout. Do Baker Street pošli seznam všech špionů a agentů, kteří se toho času zdržují v Anglii. Jenom doufám, že to pro něj nebude problém. Jsem mu tak vděčný za takový případ. Ano. Kdeže je ta ploužící se postava v županu? Ploužící se postava, říkáte? A co ten paprsek světla? Arthur West přišel o život jinde a jeho tělo leželo na střeše vagónu. Na střeše? Pozoruhodné, že? Podívejte, naše jízda je docela plynulá. Pokud ovšem nenajedeme na výhybky. Jako třeba teď, když se blížíme do stanice. A jak to teprve musí kodrcat v místě tolika křížení, jako na místě nálezu mrtvoly? No, dál. Na kolejích nebyla krev. No ovšem, protože ke krvácení došlo jinde. To by vysvětlilo i neexistenci jízdenky. Správně. Ulič. Jsme tu. Pane Holmesi, pane Watsone. Dobrý den, sire. Dobrý den. Musím zamezit omylu. Jsem bratr sira Jamese Waltera, plukovník Valentin Walter. A můžeme mluvit se sirem Jamesem? Bohužel nikoliv. Bratr dnes ráno zemřel. Proboha. Co se stalo? Všechno zavinil ten strašný skandál. James byl nesmírně citlivý na svou čest. Zlomilo mu to srdce. Doufali jsme, že by nám mohl poskytnout nějaké informace. Pánové,
Ujišťuji vás, že to pro něj byla naprostá záhada. Co věděl, stihl říct policii. Každopádně nepochyboval o vině Artura Vesta. A můžeme si promluvit s vámi? Nevím víc, než co jsem se dočetl nebo slyšel od policie. Nechci být nezdvořilý, ale poprosím vás, abychom náš rozhovor co možná zkrátili. To je velmi nečekaný a nepříjemný obrat. Rád bych věděl, zemřel-li Sir James přirozenou smrtí. Máte na mysli sebevraždu? Vzhledem k okolnostem je jeho úmrtí na nejvýš. Uvidíme. Neumím si to vysvětlit, pane Holmesi. Od té tragédie jsem nezamhouřila oka. No, skutečně nevypadáte dobře. Můj přítel má na mysli, zda byste nepřepínala příliš své síly, kdybyste nám vylíčila, co se událo. Slečno Violet, byla jste poslední, kdo Artura Vesta viděl, živého. Ano, asi ano. No, povězte nám něco o svém snoubenci, jaký byl. Artur byl cílevědomý a statečný muž. Mm-hmm. Vřele miloval svou vlast. Určitě by nic takového, z čeho je obviněn, neudělal. To je absurdní. Ano, ale co fakta, slečno? Ano, vím. Připouštím, že je neumím vysvětlit. Potřeboval naléhavě peníze? Ne. Žil velmi skromně. Měl našetřeno pár set liber. Příští rok jsme se měli brát. Neprojevoval poslední dobou známky nějakého rozrušení? Já, víte... Prosím, mluvte naprosto upřímně. Ano, měla jsem pocit... Jakoby mu cosi leželo v hlavě. Už dlouho? Ne, jen asi poslední týden. Jednou jsem se ho i přímo zeptala. Přiznal se, že musí stále myslet na jakousi pracovní záležitost. Ale nic blížšího mi prý prozradit nesmí. Pokračujte, slečno. Pokračujte. I kdyby to zdánlivě hovořilo proti němu, musíte nám říct vše. Ale já nic dalšího nevím. No. Občas to vypadalo, že mi už něco řekne. Jednou večer podotkl, jak důležité je to tajemství, že by se za něj utržela spousta peněz. A dál? Rozčiloval se, jak jsou všichni lehkomyslní, že by bylo snadné se toho tajemství zmocnit. Co se stalo v pondělí večer? Měli jsme jít do divadla. Byla tak hustá mlha, že nejezdili drožky. Mm-hmm. Šli jsme pěšky. Cestou jsme měli jeho kancelář. Najednou se vrhl do mlhy. Miláčku, hned jsem zpátky. A zmizel. Beze slova? Řekl, že bude hned zpátky. Čekala jsem na něj jistě půl hodiny, ale on se nevrátil. A dál? Tak jsem šla domů. Mm-hmm. Ráno k nám přišli nejdříve z úřadu a pak od policie. Ano, to je logické, dál. Kolem poledne mi řekli tu strašnou novinu. Pane Holmesi, kéž byste očistil jeho památku. Tolik si zakládal na své cti. Tomu muži toho svědčí čím dál tím víc. Drožka. Proč myslíte? Drožka. To je přece jednoduché, potřeboval peníze. Drožka. Ale slečna Violet. Slečna Violet se chtěla vdávat. Drožka. Tou pojedeme my. Moc ne, nekoukejte, nastupte. Ale to je moje drožka. Já jsem tu byla první. Omluvte nás, madam. Ano, do královského arzenalu. Prosím. Taková svatba, to jsou vydání. A co teprve zařízení domácnosti. Potřeboval peníze a tohle byla možnost. Ten nápad se mu pořád hodil v hlavě. Ještě, že tomu děvčeti vůbec nic neřekl, udělal by z ní spoluvinici. Ale co jeho dosavadní bezúhonnost? Právě, dosavadní. No, ale proč by někdo, kdo se chystá loupit a navrch spáchat velezradu, na to sebou bral děvče a pak ho nechal stát uprostřed ulice? Ano, ano, ještě je možné vznést nějaké námitky. To je hrozné, pane
Holmesi. Víte už, že Sir James je po smrti? Právě jsme přijeli z jeho vily, pane Jones. Celé oddělení je v rozkladu. Šéf je mrtev, Arthur West je mrtev, dokumenty ukradeny. Kdo by si to byl pomyslel, že právě West... Jste přesvědčený o jeho vině? Bezesporu. A přitom jsem mu důvěřoval jako sám sobě. Toto je jeho kancelář. V kolik hodin se v pondělí kancelář zavírala? V 5. A zavíral jste ji vy? Vždycky odcházím poslední. V budově není hlídač? Je, ale má na starosti i jiná oddělení. A pak byla ta hrozná mlha. Kdyby se West chtěl dostat zpátky po úředních hodinách, potřeboval by 3 klíče, že? Ano, od budovy, od kanceláře a od sejfu. A klíče jste měl pouze vy a Sir James? Já nemám klíč od sejfu, pouze od budovy. Všechny 3 měl jen Sir James? Ano. A brával si je sebou do Londýna? Měl je stále u sebe. Takže West by si musel opatřit duplikáty, ale u něj se nic nenašlo. Kdyby chtěl ty dokumenty prodat, nebylo by pro něj jednodušší pořídit si kopie? To by vyžadovalo značné technické znalosti. West jimi vládl? Bezesporu ano. A vy také? Jistě, ale nechápu, proč mě do toho zatahujete. Původní výkresy se přece našly u Westa. Proč by někdo, kdo mohl v celku bez nebezpečí pořídit kopie, riskoval a kradl originály? Je to bezesporu zvláštní, ale West tak učinil. 3 dokumenty chybí, ty nejdůležitější. Ano. Znamená to, že ten, kdo má ty 3 výkresy, by již byl schopen postavit ponor? V podstatě ano, i když na těch ostatních rysech je pár detailů, bez kterých by se neobešel. Aha. Žaluzie v okně vaší kanceláře nedoléhá úplně. Zvenčí tam musí být vidět. A někdo vám pod okny polámal rododendron. No, myslím, že Woolwich nám už víc nenabídne. Sklidili jsme bezesporu chabou úrodu. Nicméně vám děkuji, pane Johnsone. Watsone, zkusíme, zda budeme mít v Londýně víc štěstí. Paní Hacnová! Paní Hacnová! Odložte si, Watsone. Paní Hacnová! Není doma. No a co se dá dělat? Čaj budeme muset oželet. No nic, nic, a skrze povzbuzuje mysl. Jistě, ale čaj víc. Pokladník na Woolwickém nádraží potvrdil, že West odjel vlakem ve 20.15 do stanice London Bridge. 20.15, to byl první vlak, který mohl stihnout poté, co opustil svou snoubenku v 7:30. Všechno nasvědčuje proti němu. Až na ty stopy pod oknem. Předpokládejme, že se na Westa obrátil zahraniční agent. Proč by to neohlásil? Mohlo se tak stát za okolností, které to vylučovaly. Ale stále mu to vrtalo hlavou. Dále předpokládejme, že toho agenta uviděl právě ve chvíli, kdy se slečnou Violet míjeli arzenál cestou do divadla. West byl temperamentní muž. Okamžitě se ho rozhodl sledovat. Zůstal stát pod oknem, viděl ho krást dokumenty a jel se pronásledovat zloděje. Až sem to má logiku. No, a dál? Člověk by čekal, že se ho pokusí zadržet nebo zburcuje policii. Proč to neudělal? Třeba proto, že dokumenty vzal některý z jeho nadřízených a ten se mu v mlze ztratil. West se ho vydal hledat do Londýna. Nicméně tady jsme v koncích. A mezi Westem, opouštějícím to děvče a jeho mrtvolou na kolejích, se rozvírá propast. Obálka. Jaká obálka? A na vašem stole. Asi ji tam nechala paní Hacnová, než odešla. Mycroft splnil úkol. Spousta potěru. Za úvahu stojí Adolf Mayer, Church Road 70, Louis de Rothier, Campton Mansion Notting Hill a Oberstein, Hugo Oberstein, Caulfield Garden číslo 12, Kensington. Oberstein byl v pondělí v Londýně a podle hlášení odjel v úterý ze země. Kvituji, paprsek světla. Naléhavé otázky padají z nejvyšších míst. Armáda je ti v případě potřeby k dispozici. Podejte mi mapu Londýna, milý Watsone. Ano, prosím, tady, tady. Ještě? Aha. Co pak? No jistě. Konečně, paprsek sílí.
Já se teď vypravím ven. Ale ne, nebojte, nepustil bych se do ničeho závažného bez svého druha a memoáristy. Kdyby vám byla dlouhá chvíle, chopte se pera a začněte sepisovat, jak jsme zachránili vlast. Závidím vám vaši dobrou náladu. Pane Vocne? Haló? Pane Vocne? Pane Vocne? Pane Vocne? Na to neusnul. Pan Holmes se vrátil? Ne, ale poslal telegram. Co, prosím, to ukažte. Jsem v restauraci... Jsem v restauraci u Goldoneho na Gloucester Road. Jestli se vám to hodí, milý Vocne, přijďte se mnou povečeřet. Jestli se vám to nehodí, přijďte stejně. Vezměte sebou páčidlo, zatemněnou lucernu, dláto a pistoli. Aha. Přeji příjemný večer. Večeřel jste? Ne, a nemyslím, že bych chtěl. Nervózní? No. Tak si se mnou dejte kávu, nebo ochutnejte majitelovi doutníky. Nejsou tak vražedné, jak vypadají. Nemám odvahu si to ověřit. Ale Vocne, vy jste trochu strojený, nezdá se vám? Proč si nesednete? Máte všechno, oč jsem vás žádal? Právě proto bych raději postál. Není jednoduché tohle vybavení schovat pod svrchník. Vidím. Páčidlo si beru na starost já. Dláto je za vaší pravou nohou. Doufám, že lucerna a pistole zůstanou, kde jsou. Teď si můžete konečně sednout, ne? Děkuji. Výborně. Jistě jste už poznal, milý Vocne, že Westa musel někdo na střechu vagónu položit. Nemohli ho schodit z mostu? To je vyloučeno. Střecha vagónu je zaoblená a nemá žádné zábradlí. Jak je ale možné někoho jen tak položit na střechu vagónu podzemní dráhy? Dráha se ve Westendu na několika místech vynořuje na povrch a vede pod okny domů. Co když někde a právě pod správnými okny vlak zastaví? Mně to připadá nepravděpodobné. Milý Vocne, stará zásada praví, že v případě, kdy se vyloučí všechny ostatní možnosti, ta, která zbývá, je správná. I když je nepravděpodobná. Aha, jistě. Když jsem zjistil, že proslulý mezinárodní vyzvědač Hugo Oberstein bydlí v bloku domů, který překlenuje podzemní dráhu, rozjařilo mne to do té míry, která vám připadala nemístná. Byla překvapující. Okna zadního schodiště jeho domu jsou dokonce nad místem, kde se podzemka kříží s hlavní tratí. A často zde musí na pár minut zastavit. Vy jste na to přišel. Prozatím to hraje, prozatím. Také to, že Oberstein právě teď odjel na kontinent, ukazuje jeho směrem. Ale nejspíš se vrátí, až zjistí, že pár podstatných detailů chybí. Navíc nemá důvod se obávat zatčení. A jistě ho ani nenapadne, že by ho v jeho nepřítomnosti navštívili nějací dva amatéři, jako jsme my dva. Prosím, mě to také nenapadlo. Nemohli bychom vyzvat policii, aby si vyžádala povolení k prohlídce? Při stávajících důkazech těžko. Je to nezákonné. Budete tedy hlídkovat na ulici. Není čas na úzkoprsost. Máte pravdu. Musíme tam vniknout. Jdeme. A je. Štěstí, že nevystřelilo. Pistoli nosím zásadně zajištěnou. Lucernu ukazovat nebudete, že ne? Honsi. Myslím, že i tak jsme vzbudili dostatek pozornosti. Dezert si dáme až někdy jindy, ale pro boha, ať už vám ty věci nepadají. Kdyby nás na ulici zatkli, byla by to opravdu hloupá komplikace. Platím! Nám ta mlha hodí. Hlavní chodem to ale stejně nepůjde. Určitě mají i závoru. Musíme nadhnout. Myslíte přes zeď? Sám máte snad lepší nápad? Nastavte ruce. Nastavte ruce, já vás pak vytáhnu. No, nastavte ty ruce, já vás vytáhnu. Ne, na hlavu, ne. Zažehněte lampu. Zkusíme tam ty dveře. Zvraceně. Podejte mi páčidlo.
Aha, slyšíte? Ano. Jsme na správném schodišti. Jdeme nahoru. Posvíťte mi. Ano. Co pak? A, tohle bude okno, které hledáme. Vidíte? Tady na parapetu je celý odsazí z projíždějících lokomotiv, ale tady je nános se třem. Opravdu? Ano, určitě sem položili tělo nebo jeho vesta. Teď počkáme, až nějaký vlak zastaví. Ten dům působí velmi, velmi nehostinně. To máte pravdu, ano. I kostel proti němu vypadá frivolně. Tahle skvrna je určitě od krve. A tady, tady na schodech je další. Slyšíte? Máme štěstí, brzdí. Ke střeše vagónu to nejsou ani čtyři stopy. Opět jste měl pravdu. No tak hádanka s tělem na střeše nebyla zas tak složitá. Skutečné obtíže nás teprve čekají. Pojďme se podívat do bytu pana Orbrštajna. V pokoji. Ani v kuchyni nic. Ten lstivý darebák po sobě pečlivě uklidil. Zbývá pokladna na jeho psacím stroji. Podejte mi dláno. Tady je, tady. Prosím. Více světla. Síla ocelového pláště. Tlak vody. Tlak na centimetr čtvereční. To by mohlo souviset s tou ponorkou. A co je v té obálce? Kašky. Novinové výstřižky. Daily Telegraph, samá voda. Počkejte, počkejte, počkejte. To jsou inzeráty. Podle data stvoří sérii. Tenhle je první. Počítal jsem se zprávou dříve. Podmínky přijatelné, Pierrot. Další. Odklad nežádoucí, stanovte schůzku. Potvrdím inzerátem. Pierrot. Příliš složité. Kompenzace po dodání zboží. Pierrot. Pondělí večer v 9 hodin, klepat dvakrát, jen my dva, platba v hotovosti. Pierrot! Mocne? Ano. Už jste si někdy dal inzerát v Daily Telegraphu? Ne. Je na čase to vyzkoušet. Pane Holmesi, nemohla bych na chvíli otevřít okno. Pokud se k vaší lulce přidají ještě doutníky ostatních pánů, bude ten kouř skoro stejně hustý jako mlha venku. A právě proto je zbytečné okno otvírat. Ale děkuji. Za vše, paní Hacnová. Jistě, jistě. A zavřu za sebou. Jistě. Dveře. To, čeho jste se dopustili, Holmes, je nepřípustné. A... to je násilné vniknutí. Nebuďte přepjatý, Lestrade. Policie si takové metody dovolit nemůže. Lestrade. Jednou se ocitnete v úzkých, Holmesi, a vy s ním, mocne. Pro vlast, domov a krásu. Vidíte, mocne. Vy neumřete v posteli, Holmes. Skvělá práce, Sherlocku, ale co dál? Už jste četli dnešní Pierrotův inzerát? Cože? Další? Dnes večer na stejném místě. Jde o vaši bezpečnost. Klepejte dvakrát. Pierrot. Sazba je půl šilinku za písmeno. Jestli se na to chytí, bude náš. Ale rozumím tomu dobře, Lestrade, že se na dnešní hlídku do bydliště pana Orbrštajna hlásíte jako dobrovolník? Ano, jako rozumím tomu dobře, ale to je pravda. Do večera nejspíš dokážete celou akci zlegalizovat. Jak a teď mě omluvte, pánové, omluvte mě. Chci se vrátit, alespoň na pár hodin, ke své monografii o polyfonních motetech Orlanda de Lasso. Bude 11. Myslíš, že ještě přijde? Slyšíte Mycrofta, Watsone? A on mě říkáte, že jsem netrpělý. Tiše, pánové. Slyším kroky. Takže, Lestrade. Vy otevřete dveře a až vejde, zabouchnete za ním. Watsone, připravte si světlo. Mycrofte, Mycrofte, ty se drž raději stranu. Ano. Ne, ne,
nechme našeho neznámého čekat. Oberstein bohužel není doma. Pane, mohu vás poprosit, abyste dostal zvyklostem a v místnosti smeknul. Ani ten šál už není nutný. A pomalu, pomalu, žádné hlouposti. Jsem obstojný střelec. Co to má znamenat, pánové? Přišel jsem navštívit pana Obersteina. Kdo je to? To je plukovník Valentin Walter. Bratr ředitele Arsenalu, neboštíka syra Jamese Waltera. Nechápu, jak se takové podlosti může dopustit gentleman. A důstojník, pánové, já vás ujišťuji. Není třeba. Víme o vašich transakcích s Obersteinem. Známe okolnosti, za jakých zahynul nebohý West. Patrně vás již dlouho podezíral. V pondělí večer vás viděl u Woolwickského arzenalu. Nemohl stropit poplach, protože zbývala možnost, že jedete za svým bratrem. Pominul tedy své soukromé záležitosti a pronásledoval vás až sem. Vy jste ke zločinu velezrady přidal i vraždu. Já to nebyl. Já ne. Když mi Oberstein otevřel, ten mladík běhl za mnou dovnitř a ptal se, co s těmi dokumenty hodláte dělat? Oberstein ho udeřil holí. Měla olověnou hlavici. On ji nosí všude sebou. Pánové, potřeboval jsem nutně opravdu naléhavě zaplatit dluh na burze. A dál. Oberstein si prohlédl výkresy a zeptal se, které jsou nejdůležitější. Označil jsem je. On si je vzal. A pak ho napadlo dát ty zbylé vestovy do kapsy a položit ho na střechu vagonu. A podezření tak padlo jednoznačně na něj. A co váš bratr? Tak když si mě přistihl se svými klíči, já myslím, že mne od té doby podezíral. A v úterý ráno mu vše došlo a ten otřes neunesl. Se zločinci se nevyjednává, ale možná byste mohl částečně odčinit svou vinu. Projevilo by se to příznivě na vaší duši i na sazbě vašeho trestu. No, udělám cokoliv. Napíšete dopis panu Obersteinovi. Ano. Ale proč? Objevil se totiž ještě jeden velmi důležitý, vlastně nepostradatelný výkres, který výrazně zvýší cenu těch ostatních. K vyzvednutí bude v kuřáckém salonku hotelu Charing Cross. Příští sobotu ve 12 hodin. Co by takový výkres mohl stát? 500 liber. Míň by bylo podezřelé, víc by nedal. Je dobré znát svou cenu. Pan Watson vás očekává. Děkuji, paní Hacnová. A šampaňské, prosím. Jistě. Jistě. Watsone, jdu rovnou od svého nakladatele. Podívejte. Orlando di Lasso a jeho polyfonní moteta. Napsal Sherlock Holmes, vydáno vlastním nákladem. Tak mohl jsem s tím být hotov už dávno, ale tak jak víte, pořád něco vytrhuje z práce. Kdo jiný by to věděl lépe? A propo, dnes jsem si přečetl v novinách, že Obersteina odsoudili na 15 let. A to měl štěstí, že se ty tři výkresy našly u něj v kufru. Nasadil cenu příliš vysoko a nestačil je prodat. Pane Holmesi, šampaňské. Jak jste si přál? Promiňte, ta smaragdová jehlice ve vaší kravatě, no to je opravdu nádherná. Už dlouho se vás chci zeptat, kde jste ji koupil? Musím vás zklamat, milý Watsone. Je to dar od jisté vysoce postavené dámy. Jaké dámy? Z jejíhož pověření jsem měl tu čest zařídit jakousi maličkost. Sama její? Ta maličkost byla velmi diskrétního charakteru. Jistě, chápeme, chápu. Watsone, než si připijeme na zdar mé nové publikace, dovolte, abych vám na znamení díků za vaši spolupráci a troufám si říct i přátelství, děkuji, daroval jeden její výtisk, opatřený vlastoručním věnováním. Příjemné čtení. Kdy myslíte, že ji přečtete, Watsone? Budu velmi zvědavý na váš názor. Na zdraví!
Konec, děkuju.